Aloha, já jsem Spike a vítám vás u sledování dalšího dílu, nebo spíš minidílu Zencyboxu, kde bych vám chtěl ukázat, jakým způsobem zapálit Nether portál, když vlastně nemáte Flint and Steel, protože tady v této verzi Infinity, v té Hardcore, jsou stížené recepty a Flint and Steel, když se na to podíváme, kde pak on je, tamhle úplně vlevo nahoře. No a když se na něj podíváme, tak zjistíme, že se kraftí z flintu standardně, ale potom se kraftí opravdu ze steelu. A se steelem je problém, protože steel se dá vyrobit jenom z Blast Furnacesky a Blast Furnaceska je hodně složitá na výrobu do začátku. A my bychom teoreticky ten Nether portál jako by se nám docela celkem hodil, aby jsme se mohli podívat nějakým způsobem do Netheru. Takže tu existuje ještě druhý způsob, jakým se dá jakoby ten Nether portál zapálit. Je to teda za pomocí nějakého hřlavého bloku. Já tady mám březový dřevo, který teda položíme takhle hezky vedle sebe. A pod něj potom šoupneme lávu. Stačí jeden kýblík lávy, ono se to rozteče do dvou bloků. Tady si to musím trošičku poupravit, protože to tady mám trošičku rozhrabaný. Takže to tady takhle poupravíme. Semka hodíme nějaký bloky, takhle to hezky zavřem, aby se tam ta láva hezky tekla. A vlastně ve chvíli, kdy nějakým způsobem to dřevo začne hořet, to jsem tam dát, nechtěl tam napřít písek, kde pak mám písek, tady mám písek. No a ve chvíli, kdy ta láva nějakým způsobem začne jakoby být pod těma blokama, tak je velká pravděpodobnost, že ty bloky začnou hořet a ve chvíli, kdy vlastně ty bloky začnou, tak se to tam krásně položí, ono se to rozteče i pod ten druhý. Dává se tam takhle jeden z toho důvodu, aby ta láva tekla, aby tam byla větší šance nějaká na to, aby to jiskřilo a líp to zapálí ty bloky. A vlastně ono to tadyhle potom, jakoby, jak to začne hořet, tak to hodí do toho portálu z té strany toho dřeva oheň a v tu chvíli, co se tam objeví oheň, tak se ten portál zapálí. No, a my teďka nám nezbývá nic jiného, než čekat a čekat a čekat, než se to teda opravdu stane a ten portál se zapálí. Ale prakticky na to ani nemusíme koukat, stačí jenom prostě to takhle udělat a jít si něco dělat a postupem času za nějakou dobu prostě se stane to, že ten portál začne hořet nebo že se prostě vytvoří. No, já teda tady asi úplně takhle chvilku počkám, ale vám to spíš hodím na timelapse a uvidíme, co bude dál. No, tak po dlouhý době teda čekání jsem se rozhodl, že to ještě takhle odkopu, aby ty bloky měly kolem sebe vzduch, jestli náhodou to nemá nějaký větší vliv na to hoření, protože jsem si nebyl úplně jistý, jestli to může být úplně zastavěný nebo ne. Každopádně tady tenhle ten způsob zapalování se hodně používá na skyblockových mapách, kde vlastně ten flint and steel je ze začátku celkem problém. Protože když si člověk udělá nějaký to železo nebo tak, tak se ten portál dá zapálit tímhle způsobem. No a teď už nám teda nezbývá nic jiného než čekat. V tuhle chvíli už by to teda mělo hořet, i kdyby nechtělo. Takže zase tomu dáme nějaký čas a já se za chvilku zase přihlásím zpátky. No tak asi tady u toho úplně čekat nebudu, protože to je fakt strašně dlouhá doba. A půjdu se tady podívat nebo vám ukážu, co je nového v naší vesnici, co už se nám tady povedlo vyrobit. V první řadě se nám tady povedlo vyrobit kovárnu. Už jsem jí udělal takovouhle krásnou budku, nebo nevím, jestli krásnou, ale prostě budku. Je to tady trošičku poupravený, už je ta pec i rozšířena, že se tam vejdou jakoby na výrobu čtyři bloky, tuším, že to vychází počtově. S tím, že ta levá pec už je trošičku zautomatizovaná, že se tam dá vylejvat automaticky. A potom dál tady trošičku laborujeme s vesničanama, protože by bylo škoda, aby tahle vesnice byla úplně prázdná bez vesničanů. Takže tady Lozhoubos udělal nějakou farmičku na vesničany, vidíme, že tam nějaký jsou, takže to trošičku nějakým způsobem funguje. No, je to dobrý, zbyly nám totiž poslední dva, tak aspoň nějaký jsme zachránili. No a tadyhle jsem já nějakým způsobem se snažil udělat spalničku na vesničany, která by měla být teda stavěná takovým způsobem, že ty vesničany by se tady měly spawnovat úplně nějak sami. Akorát se musím tři dodat a zatím nemám jak, protože nemám Safarinet ani Golden Lasso, takže to se budu muset nějakým způsobem ještě dořešit. Každopádně to vypadá takhle a uvidíme, jestli to bude fungovat nebo ne, protože si opravdu nevím, jestli bude fungovat. Měla by, protože na internetu všem fungovala. Je to teda podle návodu z internetu, tohle jsem nevymýšlel sám. I když teoreticky je to hrozně jednoduchý. No a tyhle dveře, ty jsem dal pryč asi z toho důvodu, že vlastně by mohli narušit celý to spawnování v rámci té jakoby vesnice, kterou jsem vytvořil pod tím domem. Jo, protože tam jsou samozřejmě taky nějaké dveře a
Je to stavěné na tom, že jsou tam dva vesničení, které prostě budou vyrábět malý a ty malý budou prostě se rozutíkávat nahoru, takže vlastně na ty tři dveře tam ve finále vesničení jakoby nebudou v té oblasti. No ale uvidíme, jestli to bude fungovat. Tak tady sníme tousta a budeme se podívat na ten náš portál, jak to tam vypadá. Jestli už se tam něco povedlo. No. Jo, super, paráda. Vidíte, že portál hoří, tamhle dřevo taky hoří. Takže je to super, že nějakým způsobem se to zaktivovalo, respektive jak, víme, jakým způsobem prostě se to zapálilo přes to dřevo, což je naprosto paráda. Tady vidíme, že jedna kostka toho dřeva shořela, tady kýbl můžeme sebrat, tady to dřevo za chvilku zhoří taky. No, upravíme tady terén, zaházíme to a budeme mít hotový portál, což je paráda. Respektive portál už hotový máme. No, a někdy v nějakém dalším díle se nejspíš půjdeme podívat do Netheru, protože teďka tady jsem týhle krátký ukázce, kdy řeším, jakým způsobem zapálit ten portál, asi úplně do Netheru hned nepůjdeme, za první na to nemáme úplně výbavu, ale tak či tak v dohledný době tam co nejdřív půjdeme. No a takhle ho máme krásně schovaný, akorát ty patterny jsou vidět, no ale tak s tím člověk nic nenadělá, maximálně si je může vypnout v konfigu. No, je to super, je to super. Funguje to tak, jak má. No, takže to by bylo teda pro tenhle ten díl asi úplně, úplně všechno. A vy se mějte krásně, užijte si fajn den. A jestli se vám tenhle ten díleček líbil, tak určitě můžete dát like, můžete napsat komentář. A mějte se krásně. Aloha!